Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od krásného flíčka srdíčkového. Tak, my čekáme na propustku. Verunko, dneska poslední léky? Tak, přesně tak, dneska končíme. Tlamičku máme krásnou. Nádhernou, krásnou, úžasnou. Ne, to má nějaký třeba štětičku. Ale je úplně heboulinka tady, hladký. Tak se teda spravil chlapeček, který přišel o očičko v rámci chlamídy, které tam měl laboratorně zjištěný. A Úška rakovinová přišel o obě a nakonec se dočkal i revize zoubků. Krásně začal baštit. Nebyl to jednoduchý případ, byl komplikovaný, protože když on čekal na revizi zoubků, už byl propuštěný do pokoje Maxíčka, tak se stalo, že vlastně dostal zánět močového měchýře, zreaktivovala se toxoplasmóza. No a bylo to všechno zkrátka dobře na léčbu a pak už v rámci té léčby, když už byl v pořádku, tak jsme revidovali zoubky pinzetku, říká paní doktorka. Uvidíme, třeba ho ještě nechá kocourka v klíčce, uvidí se podle toho, jak ta tlamička bude vypadat, jaký tam ty zoubky budou, teda zoubky žádný nejsou, jak to tam bude odhojený. A musím říct, že je to velký úspěch. Co se týče kocůrka Flíčka, on není kocůrek mazlivý, musí si zvyknout, ale je úžasný a samozřejmě bychom mu chtěli najít nový domov. To je vždycky takový velký přání každého z nás pro každou kočičku, která do toho nového domova odejít může. Takže tolik ke krásnému Flíčkovi srdíčkovému, držte mu palečky a mějte se krásně a děkujeme. Naschledanou, ozveme se zase.